Rodinná výchova Rodina je místo, kde se cítíme dobře a v bezpečí. Formy rodinného soužití Rodina orientační, reprodukční, nukleární, širší a neúplná. Rodina orientační výchozí je rodina, do níž se rodíme a kde vyrůstáme. Rodina reprodukční je ta, kterou sami zakládáme, plníme v ní rodičovské role. Rodinu nukleární tvoří rodiče a děti, nikoli už rozsáhlá síť příbuzných. Širší rodinu tvoří i příbuzní prarodiče, strýcové, tety, bratranci a sestřenice. Neúplnou se stane rodina například z důvodu rozvodu, ovdovění některého rodiče a podobně. Funkce rodiny Biologická Spočívá v zajištění reprodukce lidské společnosti. Ekonomická Zabezpečení materiálních podmínek existence rodiny. Emocionální. Vytvoření prostředí pohody, bezpečí a lásky. Ochrana. Zabezpečení péče a ochrany dětí před nepříznivými vlivy. Výchovná. Příprava na život ve společnosti, dlouhodobé a cílevědomé působení rodiny na dítě s ohledem na jeho potřeby. Výchovné styly v rodině. Styl autoritativní. Šesté používání příkazu, zákazu a trestu. Liberální. Volná výchova, kde chybí pravidla a řád. Demokratická. Základem této výchovy jsou předem dohodnutá pravidla a kompromisy. Jde o přijetí zodpovědnosti u všech členů rodiny. Nesprávné výchovné styly. Nezralá rodina. Nezralou rodinu mohou tvořit velmi mladí rodiče, kteří nejsou schopni vychovávat dítě bez problémů. Přetížená rodina Například narozením dalšího dítěte, zdravotními problémy v rodině, rodina přetížená konflikty. Ambiciozní rodina Rodiče zaměření na svou kariéru a práci, na děti nemají čas a proto je uplácejí. Perfekcionistická rodina Dítě je pod neustálým tlakem podávat vysoké výkony, musí být nejlepší a nebere se ohled na jeho možnosti. Odkládající rodina Děti jsou často odkládány k prarodičům a známým, nevytváří se u nich povědomí domova. Náhradní rodinná péče Náhradní rodinná péče je poskytována dětem bez rodiny nebo dětem, které nemohou být z nějakých důvodů vychovávány ve své vlastní rodině. Vy se přistupuje k řešení náhradní rodinné péče. Rodiče se neumí o dítě postarat, dítě je natolik postižené a vyžaduje si péči, jakou mu rodiče neumějí dát, rodiče mají takové postižení, které jim nedovoluje řádně se o dítě starat, rodiče jsou příliš mladí a nemají ve svém okolí nikoho, kdo by jim s výchovou dítěte pomohl. Další případ, rodiče se nemohou o dítě postarat. Rodiče jsou vážně nemocní, rodiče zemřou, nebo nemají rodiče kde bydlet a nemají dostatečné prostředky k tomu, aby dítě zabezpečili. Třetí případ: rodiče se nechtějí o dítě postarat. Dítě není chtěné, rodiče mají své problémy a o dítě nemají zájem, například kvůli užívání drog nebo alkoholu při početí dítěte došlo k znásilnění. Formy náhradní rodinné péče. Adopce, pěstounská péče, poručnická péče Adopce Podmínky pro adopci Osvojit lze jen dítě nezletilé, mezi osvojitelem a osvojencem musí být přiměřený věkový rozdíl, mezi osvojitelem a osvojencem neexistuje pokrevní rodinný nebo příbuzenský vztah, osvojené dítě získává příjmení osvojitelů, s osvojením má projevit souhlas osvojované dítě, jeli dostatečně rozumově vyspělé. Soud zkoumá i osobnostní předpoklady osvojitele a zdravotní stav osvojence i osvojitele, obligatorní podmínkou je tzv. předadobční péče, nejméně po dobu tří měsíců. Nemůže být osvojeno dítě, jehož se týká probíhající řízení o určení odcovství. Jednotlivci nebo manželé si mohou osvojit nezletilé dítě, které je právně volné, to znamená, že rodiče dají s osvojením dítěte souhlas, případně jsou zbaveni rodičovské zodpovědnosti. Adopcí získává dítě příjmení svých nových rodičů a adoptivní rodiče jsou zapsáni do rodného listu. Pěstounská péče O dítě se starají pěstouni, biologickým rodičům dítěte zůstávají některá práva a to. Dítě má jejich jméno a příjmení, rodič může dítě navštěvovat, rodič rozhoduje o vzdělávání dítěte. Pěstouni pobírají za péči o dítě plat, pěstounská péče je do 18 let věku dítěte, po případě do 26 let, když dítě studuje. Dělení Individuální, velmi podobné adopci a skupinová, to jsou velké pistonské rodiny, SOS Vesničky Chvalčov 1973, což je celkem devět domečků po velkých skupinách dětí, kde působí psycholog i logoped. První SOS Vesnička vznikla v Karlových Varech. Poručnická péče Poručnická péče nastane, pokud rodiče dítěte zemřou nebo jsou zbaveni rodičovských odpovědností. Obvykle je jim ustanovena osoba určená rodiči, zpravidla příbuzný nebo osoba blízká, poručnická péče zaniká dosažením ponoletosti dítěte nebo rozhodnutím soudu. Ústavní a ochranná výchova. Ústavní je pro děti a mládež z rodin, kde jim nevěnují potřebnou péči nebo se o ně nemohou postarat, například SOS vesničky. Ochranná při problémech v oblasti chování pro děti a mládež, o které není v rodinách řádně postaráno. Umístění do diagnostických ústavů takzvaných pásťáků. Dělení. Zdravotnické zařízení, příklad kojenecký ústav, dětský domov pro děti od jednoho do tří let, dětská psychiatrická léčebna. Zařízení ve školství, příklad diagnostický ústav, dětský domov, výchovný ústav. Kojenecký ústav. Kojenecký ústav je zařízení pro děti do tří let, někdy v něm bývá i oddělení pro matky s dětmi, příkladem takového zařízení je klokánek. Diagnostický ústav. Cílem je rozpoznat příčiny výchovných problémů. Dítě může být v ústavu maximálně dva měsíce. Výchovný ústav. Výchovný ústav je vězením pro mladistvé, pro jedince, u kterých se vyskytují závažné problémy v chování. Zařízení je uzavřeno, jsou zde jasná práva a povinnosti. V součástí zařízení je škola. Dětský domov. Nejrozšířenější typ ústavní výchovy, kde žijí děti od 3 do 18 let, nebo pokud studují, mohou si prodloužit pobyt do 26 let.